Strana 52, cvičení 5: Přečteme si zadání: Vyřešte slovní úlohy. Tak, o čem to tady bude? Na pasece rostou čtyři stromy. Smrk je vzdálený 150 metrů od Modřínu, Modřín 200 metrů od Borovice, Smrk 180 metrů od Borovice, Modřín 160 metrů od Jedle, Jedle 190 metrů od Smrku a Borovice 60 metrů od Jedle. No tak to je teda změť informací. Cože to mám počítat? Jaká je nejkračší vzdálenost mezi třemi různými stromy? No tak pozor. To si ještě udělám takový náčrt. Bod S jako smrk. Tady dejme tomu bod M jako modřín, pod ne ale kousek doprava, bod B jako borovice a malinko takhle šikmo nahoru, bod J jako jedle. Tak a teď ty informace budu sem přenášet. Smrk je vzdálený 150 metrů od modřínu. Smrk modřín. Takže to je tahle ta vzdálenost a 150 metrů. Já si to musím očkrtávat, abych v tom měl pořádek. Modřín 200 metrů od Borovice. To je tahle Takhle, tak to je 200 metrů. Očkrtnout. Smrk 180 metrů od Borovice, to je tady ta vzdálenost. 180 metrů modřín 160 metrů od jedle tak tohle to je 160 metrů odčkrtnout, jedle 190 od smrku jo to je tady takhle no to jsem trošku netrefil nevadí je to jenom náčrtek 190 metrů a ještě borovice odjedla 60 metrů. Tak, 60 metrů. Tak, všechny informace mám přenesené, a teď se vrátím k té úloze A. Jaká je nejkratší vzdálenost mezi třemi různými stromy? Jo, jako kdyby to někdo chtěl běžet mezi těmi třemi stromy, čili takové obvody nějakých trojuhelníků. Mhm. Tak, no, nejkratší. Vzdálenost mezi třemi stromy musí obsahovat nejkratší vzdálenost mezi dvěma stromy, takže 60. No a když tady na to koukám, tak vidím dva kandidáty. Tenhle a tenhle. Takže jeden to je trojuhelník. B je M. No a ten druhý to je. B, J, S. Tak a teďka budeme počítat obvody e, těch trojuhelníků. Takže u toho prvního to je 60 plus 160 plus 200. No a to se rovná, tohle je 220 a tohle to, to se rovná, o se rovná 420. Samozřejmě 420 metrů, no a tady ten druhý, který mě teda taky přijde malý. To je 60 plus. Tady 190 plus 180, kolik pak to je? Tohle to je 250, 350, 430, hm. tak jo, tak obvod je 430 a my máme hledat ten tu nejkratší, takže to by bylo tohleto. Takže já ještě jinou barvou obtáhnu, tak obvod nejkračšího trojuhelníku, nebo ne té spojnice třech stromů. Bezva, zkontroluju si to. Je to tak? Jo, je to tak. No a co za B? Jaká je nejdelší vzdálenost mezi třemi různými stromy? Jo, takže víte co? To si už udělejte sami. A já si myslím, že nejdelší vzdálenost bude obsahovat nejdelší strany. No uvidíte, to už najdete sami. Podobným způsobem, jako já jsem hledal nejkračší.